Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešní online přednášce v rámci studia MBA Management obchodu. Mé jméno je Miroslav Focht. Jenom stručně ke mně, určitě jste četli můj profil, nebo si můžete na LinkedInu stáhnout můj příběh, se tam podívat. Je mi 63 let a na konci loňského roku jsem ukončil poměrně velmi úspěšnou kariéru v mezinárodním biznise, kdy jsem odešel do předčasného důchodu z pozice prezident pro Evropu, Střední východ a Afrika a člen globálního představenstva firmy IMI PLC, což je velká globální strojírenská skupina kotovaná na londýnské burze. A samozřejmě mezi tím jsem taky vzdělával, tak jako vy. Já jsem procházel celý život výrazným vzděláváním, zvláště na britských a amerických univerzitách. Dnes se budeme bavit o strategii obchodu, o strategii firmy. Protože rozdíl mezi celkovou firmní strategií a strategií obchodu je minimální. Vždycky, když se řekne slovo strategie, tak mi vyvstane na mysli citát z Alenky v říši divů, kde Cheshire Cat, alias kočka šklíba, říká, když nevíš, kam jdeš, každá cesta tě tam dovede. A takhle fungují firmy, které nemají svoji obchodní strategii. Teď něco zkouší, něco se povede, něco ne, ale v podstatě kmitelí jako Brownův pohyb. Takže dnes se budeme bavit o tom, jak tuto strategii stvořit, jak ji zkomunikovat a jak ji zrealizovat až k výsledkům. Jediná úspěšná strategie je od vize a poslání k výsledkům. To je úspěšná strategie. Já mám rád tenhle citát od Michelangela, který v podstatě říká, vidíte to sami na obrazovce, ale že největší nebezpečí není to, že si stanovíme velké cíle a úplně je splníme. A jestli stanovíme nízké cíle a že je splníme. A to je přesně rozdíl mezi business plánem nebo rozpočtem, nebo jak to musíte říkat, a celkovou strategií firmy a biznesu. Budget, rozpočet, business plán splnit musíte. Jinak to výrazně poškodí vaše výsledky, neboť náklady se vždycky spotřebují a již nemáte tu druhou část toho profit and loss statementu, tak máte problém. Se strategií je to trošku jinak. Viděl jsem, i já jsem prováděl strategie velmi úspěšné, které nebyly úplně splněny, ale přinesly zásadní změnu a kvalitativní změnu do chodu firmy. A o tom ta strategie je. O zásadní změně k lepšímu samozřejmě v chodu firmy. Proč strategie? No, na internetu nebo kdekoliv se najdete spoustu definicí strategie, které v podstatě říkají zhruba tohle. Že business strategy is framework and plan for achieving a tak dále, a tak dále. Já mám radši tuhle definici, kterou jsem si stvořil sám pro sebe, že strategie vytváří vášnivé a rozdováděné doslova zaměstnance, stržené svojí vizí a nadšené zákazníky. Když tohle dokážete, že vaši zaměstnanci se tou vizí skutečně nechají strhnout a dokážou to, o čem si ani nedovedli představit, že by mohli. A máte zákazníky, kteří vidí tu hodnotu té vaší strategie v tom, pak je to úspěšná strategie. Jedna z velkých chyb, kterou firmy dělají, když začnou formulovat svoji strategii, je, že se na to vrhnou. Sejde se vedení firmy, přizvou se nějaký experti občas, nebo konzultanti, kteří to moderují, a začnou z fleku dělat, co teda budou dělat, jako tu strategii. Můj přístup, který jsem velmi osvědčil, a používám ho i teď, když radím jiným, ať už v rámci studia, nebo i v rámci mé mentorské činnosti pro firmy, pojďme si nejdřív ujasnit, kdo vlastně jsme, a kam chceme jít. Takové to klasické, wait a second, stay cool. Jedna z hlavních věcí, kterou si musíte ujasnit, vývoj strategie je, to si taky třeba ujasnit, že vývoj strategie je proces. Další chyba, už číslo dvě, kterou firmy dělají, že udělají strategii, nějaký zkomunikují,
a udělají jakýsi celkový implementační plán a myslí si, že je hotovo. Výsledkem je, že zaměstnanci nerozumí tomu, o čem ta strategie vlastně je. Implementace zanikne v šumu denodenních starostí, mějí se priority a tak dál. A nakonec se prohlásí, že strategie nebyla úspěšná, neboť asi nebyla dobrá. Většina strategií je dobrých, ale zničí se v té fázi komunikace, implementace a dotažení do konce. Teď k tomu, co už jsem říkal před chvilkou, kdo vlastně jsme. Je třeba si ujasnit, jaký ty biznesu vlastně jsme. Jsou tři základní typy biznesu: cost leadership, product leadership, customer intimacy. A v podstatě každá firma se tam musí najít, který ty biznesu jsou, který ty biznesu chtějí být. A samozřejmě je možná kombinace dvou těchto typů biznesu. Třeba firma, u které jsem já pracoval, IMI PLC, já jsem tam 10 let dělal v jedné divizi, což byl typický příklad cost leadershipu kombinovaný s customer intimacy. Pak jsem přešel do jiné divize, IMI Critical Engineering, což byla typická firma na product leadership a customer intimacy. Takže musíme si nadefinovat, u které firmy, ať je malá, velká, já jsem to dělal pro firmu, která měla 40 lidí, mysleli si, že tohle všechno nesmysl ze začátku. Když jsme to rozebrali, tak teprve zjistili, kdo vlastně jsou a jakou strategii musí na to nasadit tím pádem. Vidíte tady no fly zone. Firmy, které se pokouší o kombinaci všech tří přístupů, znamená být nejlepší v produktu, nejlepší v nákladech a ještě mít naprosto intimní vztahy se zákazníky, jsou co zem k zániku. Proč? Neufinancujete to. Je pouze jediná firma, která to úspěšně udělala, tohle, a byla tam zásadní specifika, že po jistou dobu mají v podstatě neomezené finanční zdroje. Až se sejdeme naživo, tak sváně, kdo přijde na to, která firma to byla. Můžete o tom zatím přemýšlet. Pravděpodobně do jara. Ale jinak varuji před tím, abyste se pokoušeli všechno. Za A ty strategie jsou rozdílné zcela a vzájemně se bijí a neufinancujete to. Takže první otázkou strategie je, kdo vlastně jsme. To z toho uděláme si až naživo. Tady je v podstatě, jaký jsou strategické imperativy u firmy, která má product leadership. Sami vidíte, že je to v podstatě firma typu Apple, tomu plná invence, neformálnosti, přijímání rizik, hledání nových cest. Nemají tam rigidní systémy, většinou nemají rigidní manažerské systémy, tak jak je známe z jiných typů firm. Je to všechno v zájmu inovací, pokroku, progresu. Je to hrozně příjemné dělat v těchto firmách, když se jim daří. Já jsem to štěstí měl u IMI Critical Engineering. Je to skutečně inovativní záležitost. A tomu musí odpovídat styl vedení, manažerská kultura a systémy. Pak máme, product leadership má všem své limity a výzvy. Třeba over differentiation. S tím jsme se potýkali třeba my ve firmě IMI, protože já jsem měl pod sebou zhruba 300 vývojových inženýrů, vědců, skutečných mozků, kteří dělali úžasné věci, ale já jsem je musel trošku hlídat, aby taky tam byl ten komerční efekt. Oni měli tendenci všechno dělat naprosto dokonale, prostě z těch nejdražších materiálů a tak dále. To nebezpečí té over-differentiation je v tom, že musíte dělat to, za co zákazník je ochoten platit. A oni dělali ten vývoj for the sake of being great. A to vám nikdo nezaplatí. Další je, v krizích, jakmile se ta ekonomika zhoupne, jako třeba teď, nebo před 10 lety,
tak je tam najednou zákazníci nejsou ochotní platit za premium, za ten product leadership. Takže to si musí trošku hlídat. Nám se to stalo, tuhle krizi už jenom pozoruji, ale před 10 lety zákazníci nám začali říkat, fajn, my koupíme ty vaše skvělé ventily, nejlepší na světě, ale tohle je náš budget. A my jsme najednou museli vymýšlet prostě racionalizace, reengineering a tak dále. Protože nikdo nebyl najednou, no ne nikdo, ale dost velká většina zákazníků řekla, fajn, ale tohle jsou naše peníze, které to můžeme dát. V podstatě další limit je, že ten progres musí neustále jít dopředu. Jakmile si začnete myslet, že jste tak výborný, že na vás nikdo nemá, tak vás někdo brzo vyvede z omylu. Nokia je ten ostrašující příklad, který se vždycky dává. Je to pravda, ale nejsou sami. To prostě tak je, že jakmile zjistí ten trh, že tohle je ta prémiová cena tam, prémiová marže, jak se vám to všichni vrhnou. Někteří to dokážou, někteří ne. Vy musíte neustále být na ty špici. A tak dál. Výhody jsou jasné. Je to značka. Jo? Prostě když máte značku, jako je Mercedes, BMW, jako je Apple, v biznisu, v kterém jsem dělal já, to znamená strojírenství jemné, oil and gas business, energy, nuclear energy, tak IMI, CCI byla značka. Prostě. Samozřejmě, že to vytváří takovou tu výlučnost, jako takovou. Ale jsou tady nevýhody. Jak už jsem říkal, musíte neustále jít dopředu, jak vás někdo dožene a předežene. A samozřejmě, zvlášť v dobách, jako je teď, nebo před 10 lety, firmy mají tendenci, když jsou finanční problémy, říkat si, fajn, nekoupím si BMW, koupím si Superb, protože je levnější. A rezignují na tu prémiovou kvalitu, kterou to je. Cost leadership company. To jsem taky zažil, říkám, 10 let jsem dělal v divizi IMI Precision Engineering, což byla typická sériová výroba pro průmysl, automatizaci, automobily, průmysl a tak dále, tak dále. Ta kultura, manažerské systémy, styl managementu byl jiný. Bylo to, tam nebylo to moc o inovacích, ale o tom, jak prostě kvalitně to vyrobit. Standardizace, lean procesy, úplně jiný případ, než jsme nám vyvíjeli ventily, které jeden stál $1 million v té další divizi. Proto si musíme ujasnit, kdo vlastně jsme, protože od toho se odvíjí všechno ostatní. Třetí typ, tohle si probereme, až budeme přímo face to face. Třetí typ biznesu je customer intimacy. To znamená, váš biznis je založen na tom, že vytváříte pevné a nerozborné vztahy se zákazníky. Doslova aliance. Máte většinou omezený počet zákazníků, ale s nimi děláte společná na řešení, znáte perfektně jejich potřeby i budoucí potřeby, působíte jako jejich konzultant odborný v hodně věcech a jsou tam i velice pevné osobní vazby. Tak, já to musím trošku zkrátit, protože jinak bychom se nikam nedostali. Proč to musíme tohle udělat? Protože jak vidíte, tak ty strategické přístupy, ty strategic imperatives, jak se říká, jsou velmi rozdílné. U cost leadershipu, u product leadershipu nebo u customer intimacy. A jestliže jestli tohle víme, pak můžeme šít tu strategii doslova na míru. Takže my si, až budeme spolu face to face, tak si uděláme, samozřejmě tam budou cvičení, procvičování, uděláme si to, že si vyřeknete s mojí pomocí, jaký ty biznisu je vaše firma, jaké budou ty strategické přístupy u vás.